mám a dole chcem spadnout. Ale tady není žádný. Nějaký klacek na hlavě. Tam zákaz pocení z klasce. Podívej, jak lezou nahoru, teď budou skákat. Hele, vidíš? No. On to jste pro jazyk. Vidíš, to má jako dobrý nechtě na malu. On se jste ještě nic formálně. Kamu to jak jsme odsadný, tak pořádný. Já tež, no, jsme odsadný.